Krásný dobrý den, milí posluchači. Zdravím i vás, pánové, tebe, Martine. Dobrý večer. I tebe, Aleši. Já vás taky zdravím. My jsme se vlastně sešli nad aktuálním tématem, který vzešlo od vlastně tebe, Aleši. A vlastně všechno to stojí na metodologii poznání a na nějakých horkých hlavách, jak ty si řekl, všichni vlastně jsou hned jasný s úsudkama a svět nám přinesl téma Izraele, teď vlastně toho konfliktu, co se tam stal, tak jsme si říkali, že bychom to vlastně mohli tadyhle vlastně z toho nadhledu rozebrat a popovídat si vlastně, co o tom víme nebo nevíme, jak k tomu přistupovat, eventuálně nějaký extrémní případy nebo zajímavý, jak k tomu, kdo třeba například přistupuje. Já se přiznám, že to téma jsem především navrhnul kvůli tomu, že je příliš emoční a přijdou mě často ty diskuze lidí, dá se říct, hrozně jednoznačně položený, aniž by v téhle situaci bylo dostatek informací. A naopak, když ty informace máš, tak o to větší chaos tam nastává a vytvořit si nějaký správný závěr je obrovský problém a až se mně moc nelíbí, jak rychle jsou s tím některý lidi hotoví. Super, takže vlastně je to krásný, jak to říct, téma prostě k rozebrání. Tak pojď klidně to nějak jako uveď. No, já bych především řekl, že tady v tomhle tématu nejsem na žádné straně, nemám žádný vyhraněný postoj. Spíš jsem teda uvítal ten tvůj přístup vytvořit diskuzi a vytvořit to nějakým metodologickým způsobem pozbírat informace, z kterých může něco vzniknout. Mm-hmm. Super, já k tomu vlastně doplním, že tohle je téma, který fakt znám jenom povrchově, jako nějakou tu historii vlastně, co se tam dělo nebo děje. I když si myslím, že asi takový ty základní povědomí mám, že tam prostě před 50-60 lety byla Palestina a dneska už je to z většiny Izrael a jsou tam takový jako nějaký bojůvky, které jsou využívané, Bůh ví k čemu, kolikrát i k odvádění pozornosti, takže to je jenom tak jako na úvod ode mě a jsem zvědavej, co tam asi na nás připravil, protože ty tam za sebou máš teďkon ten monitor teda zasnul, ale máš tam asi připravený potom nějaký věci, které třeba i rozeberem. A je no. Otázka, jestli chceš tomu i Martine něco dodat? Já samozřejmě musím souhlasit s váma, mám to podobně, neznám podrobnosti toho konfliktu, samozřejmě vím, co se tam dělo, vím, co byla šestidenní válka, vím vlastně, jak se Izrael angažuje ve válce v Sýrii současný a tak dále, ale samozřejmě je to složitější, nechci tady teď nějak zvlášť hodnotit, kdo, co a proč, a samozřejmě je to o té diskuzi. Jestli můžu, já bych teda pustil tu ukázku, tu, co tam mám. Je to de facto ukázka toho, jak probíhají informace ve Spojených státech na rozdíl od nás, kde prakticky dávají prostor obou dvou stranám, ať si tady mluví, kdo chce, co chce o svobodě slova, tak pořád ještě jsou ty Spojené státy na tom nejlíp prakticky asi na celém světě, co se týká svobody projevu. Neříkám, že tam nejsou chyby, ale zrovna tohle, co jsem našel já, kdy prostě z demonstrací, na kterých Palestina vyjadřovala podporu, tak byli schopni vytvořit záběry jakoby z obou dvou stran, což se u nás prakticky neděje. U nás strašná Palestina napadla chudáky Izrael. Jo, takže jestli já... Pojď na to, zapni to a tady k tomu jenom poznámka. Souhlasím, že u nás je to hodně velkým extrému, protože my jako Češi jsme vždycky extrémní a jenom doplnění k tomu USA, že to asi nebude úplně vo všech tématech, asi by se taky našlo nějaký téma, kde tam ta svoboda slova až tak
jakoby široká nebude, ale určitě je širší, protože tam prostě v tom mají nějakou, dalo by se říct, tradici. No, já bych řekl, že mám informace převážně z internetových médií a novin a samozřejmě tam také dali určité záběry z obou dvou stran. Samozřejmě, jak to komentovali, to je věc druhá, ale také se tam ty informace dají dohledat, i když třeba ne. Tady nejde jenom o ty informace, ale o to vytvoření prostoru k té diskuzi. Já se tady snažím teďka spíš, jak to říct, ukázat, nebo pomoct Františkovi ukázat lidem ten přístup, který prakticky Franta poměrně hodně hledá, a to, jak se dobrat k nějakém výsledku. No, takže já to pouštím. Pojďme na to. А вот в США на протест вышло не только с флагами Израиля, но и с флагами Палестины. Акции с осуждением американской поддержки Израиля прошли, в частности, в Нью-Йорке, Чикаго и Атланте. Вот что говорили участники акции и те, кто с ними не согласен. Так, разумели сте? Это было вовсе за язык? Руштина. Руштина, добра. Что říkali участники акции? I co říkali ti, co s nima nesouhlasili. A vy, dějíška z palestinské infokazovat z míru, že když Palestina podnímáje se jak sepřetivlění, diaspora podnímáje se vpěstě s ní. Согласно международному праву, они имеют право сопротивляться своей оккупации. И мы уже 75 лет страдаем от рук режима, который, как вы знаете, основан на этнических чистках, на насилии и, как вы знаете, десятилетиями стирает и вытесняет наш народ. Так, тогда де-факто палестинец обвиняет израилиты, что у 75 лет се там допущает этнических чисток, где oni natvrdo berou Palestince do autobusu a odváží je za hranice Izraele. Jo? Přímo, teď si představ, že k tobě přijdou ozbrojenci, vezmou tě z bytu, naházejí tě do autobusu a odvezou tě někam. I tam máš barák, máš tam nějakou si historii, pozemek a nejen to, máš tam de facto svoji kulturu, svý, když tak říct, hroby svých předků a tak dál, místa, na který seš naučený, zvyklý chodit, svoje modlitevny, a teď ti někdo odveze od tamtu. No to za 5 let neprojde. Taková situace. To možná neprojde ani za generaci. Jo? Takže nějaký důvod, proč se Palestina staví na zadní, tu asi je. Přesně tak. To je, jak jsem zmiňoval, že to je vidět na těch mapách. Mně rozbíte si. Мое сердце с моими друзьями, моей семьей, моими братьями и сестрами в Израиле. А тетка, бойтечка, та и млуви. Израилец, засе за Соединенных Штатов, где его сердце есть с его с родиной. Да? А тохле сов скопни га ведле себе. То є co, то co, když jsem poslední dobou viděl Facebook, tak to hrozně chybí. Jo, prostě ten člověk začne křičet, kdo si dá izraelskou vlajku, toho budu vyhazovat a má jasný názor doleva nebo doprava. Jo? A chybí tam ta diskuze. Hrozným způsobem. Mm-hmm. Tady bych se tě jenom zeptal, jsi říkal, že to je vlastně jakoby z Ameriky, tak oni teda vysílají i v ruštině, anebo ty máš vlastně tam jakoby no, ruský dubbing? Ruský dubbing a ruská reportérka nebo ruský zpravodajství ze Spojených států. Aha. Rusové mají svoje reportéry po celém světě, stejně tak jako Američani mají svoje reportéry v Rusku. Jo? To není nikde nic proti ničemu. No, tady jsou pak, do toho hodím ještě pár dalších věcí, které možná lidem nedochází.
řekněme, že připustme, že by měl pan Vladimír Vladimirovič Putin problémy na Ukrajině. Pan Vladimír Vladimirovič Putin, a teďka budu mluvit proti, jakoby sám proti sobě, měl v sobotu narozeniny. Dostal dobrý dárek, ne? Kdyby mu někdo odlehčil de facto, teďka Amerika už nebude dávat peníze Ukrajině, ale bude je dávat na Izrael. Odlehčil zbraňovou zátěž nepřítelí. Mm-hmm. Může se to vnímat i různým způsobem. Právě. Já to neříkám, protože bych byl proti Putinovi nebo pro Putina. Říkám to že jako další pohled na věc. Tak, já bych tě právě poprosil, jestli bys šel právě víc doprostřed, když mluvíš potom do toho mikrofonu, tak je to líp slyšet, než z té strany. Super. A to bychom vlastně teď mohli jako zkusit pobavit se o tom, jaký jsou teda ty možné pohledy na tuhle tu situaci, kde teď si změnil tu rovinu toho, že víme, že, jo, že se řídí ten svět, pokud teda připustíme, že se řídí, myslím, že my tady to všichni jako chápem, tak že se vlastně jakoby odvádí pozornost častokrát od věcí, které už třeba nechtějí, aby byly v nějakým jako zorným poli. Takže to klidně může být jedna z těch možností, přesně jak si řekl, třeba odvést pozornost od Ukrajiny, respektive od té výhry. Tady přímo v tomhle pořadu přímo komentovali, kde který z noviny, přímo písemní noviny, kolik toho napsali tento den o Ukrajině. Který noviny nenapsali vůbec nic, který to dali až někde doprostřed nebo Bůh ví kam, jo, na titulní stránce prakticky nic, a to včetně francouzských novin, včetně amerických novin, prostě všude po světě najednou Ukrajina utichla. Z minuty na minutu. Mm-hmm. No, tak to je to odvedení pozornosti. Nevím, jestli k tomu musím něco dodat, tady mně jenom přijde ta souvislost, on je takový pěkný obrázek, jak všude se mluvilo o covidu, tenkrát před těma dvouma rokama, a pak právě přišla Ukrajina a najednou právě přesně o covidu a ani čárka. A bylo to takový pěkný, jak obrázek vlastně manéže, nebo respektive, jak se mu říká, pódium, a kde vlastně jako odcházel ten covid a přicházela ta Ukrajina jako taková. Tak tady se může možná v nějakým menším měřítku, protože samozřejmě to není úplně nebo souvislost, že to může být něco podobného. Jo, já bych řekl, samozřejmě můžeme to brát tak, že se to hodí Putinovi, ale a samozřejmě do jisté míry to tak bude, protože Izrael je spojenec Ukrajiny a je nepřítel Sýrie, která je zase spojencem Ruska a tak dále, ale zase je otázka, jestli je pro Rusko teď výhodné, že se destabilizuje ještě další region světový, jestli to nebude až moc z hlediska toho, jakým způsobem budou muset vlastně politicky teďka jednat a jakým způsobem bude potřeba prostě udržet ten svět nad vodou. Další věc je, že ta role Iránu v tomhle konfliktu je pravděpodobně nesporná a Irán je do jisté míry spojencem Ruska, ale na druhou stranu Irán nezdílí s Ruskem nějaké zvlášť společné zájmy, pokud jde o to, že má být vlastně vytvořen protitlak a nebo má být vlastně zničena, odstraněna nadvláda Spojených států a Západu obecně, tak to je Irán situačním spojencem Ruska, stejně jako Čína, ale do budoucna zde asi nemůžeme najít nějakou společnou řeč tady těch velmocí, protože můžeme to vidět i v Arménii, kde Irán, nebo obecně na Kavkazu, kde Irán bude konkurentem Ruska a to samé platí i pro Čínu. No, já bych tady měl trošičku
Tak tohle si myslím, že se musel hodně rozvíjet s konkurentem v čem. Jo. Uvědomme si, že třeba tady jsou takové situace, jako že Spojené státy, které bojují teoreticky v prostřednictvím NATO proti Rusku, budou stavět fabriku na výrobu dronů z iránských komponentů na území Ruské federace. Jo. Takže ta logika, která tady jakoby prvosledově je ve světě vidět, v těch dalších sledech nemusí úplně souhlasit. Jo. To znamená, tady za prvé, za další, mluvíme-li o Izraeli, o čem mluví? O víře nebo o státu, o jakýmsi uskupení státním nebo národnostním, o čem je vlastně řeč, protože přímo konkrétně jsou města, kde Židé, muslimové a křesťané přibližně ve stejném počtu žijou spolu a dokonce si slavějí i svoje svátky spolu. Jo? To znamená, nijak to, ta víra tam nijakou roli nehraje. To nemožnosti nebo možnosti komunikace. Tady naopak spíš si myslím, že když se podíváme na ty možnosti, co tam jsou, geograficky, tak buď Izrael vyřeší tenhle svůj problém během dvou týdnů kompletně, anebo se z toho stane velká válka ze severu Libie, z jihu tam má pásmo Gazy, do toho podpora Iránu, jo, z toho může být docela velká válka, která je zase pro někoho finančně výhodná. Jo, takže je otázka, jak se na tohle, z jakého úhlu se na tuhle věc podíváš. Zase jenom hádu věci do placu. Právě, to je super. Přesně ten úhel je důležitý a vlastně Martin to tak nějak uved z toho, dalo by se říct, nejširšího úhlu pohledu nebo z nejširšího obrázku. A ty jsi tam pak jako doplňoval, že když se podíváme na nějaké jednotlivé dílky, tak nemusí zapadat, ale to je jenom za předpokladu. Pokud se na ty dílky díváme bez toho, aniž bychom si je zasadili, odkud jakoby působí. Protože víme, že v každém tom státě jsou různý státní elity nebo různý zájmové skupiny, takže to, že nějaká zájmová skupina může klidně dělat něco, co vůbec jako si protiřečí třeba s tím, co jsme teď zmiňovali třeba u toho Iránu, tak to ještě neznamená, že to jako celkově nezapadá. Takže je potřeba to vlastně rozklíčovávat do toho většího detailu a k tomu právě tyhle ty informační vozy jsou potřeba, nebo respektive diskuze a rozebírání do toho detailu. A ty jsi zmiňoval vlastně tu víru, nevím, jestli to chceš nějak jakoby okomentovat nebo cokoliv, jo, z toho. Určitě bych k tomu řekl, protože to je velmi důležité. Je dobré vědět, co to je vůbec Izrael za stát, jaké má vnitřní složení, protože Izrael je formálně sekulární stát a ti ortodoxní Židé, kteří tam žijí, tak ve své podstatě nejsou zastánci toho státu. Oni dokonce si víc rozumí i s těmi Palestinci a vlastně jsou zastánci toho, že prostě Židé mají být rozptýleni ve světě jako diaspora a to samozřejmě podporuje i spousta Židů i velmi mocných ve světě. A naopak židovský národ, respektive právě ti Izraelci v tom Izraeli, tak to jsou úplně jako jiní Židé. To jsou Židé spíš národností a státní příslušností a víru mohou mít židovskou, nebo nemusí mít třeba žádnou víru, nebo tak to prostě je.
Jo, což by vlastně vysvětlovalo to, proč tam ty různý víry slaví stejný svátky, protože to je spíš vlastně o příslušnost a nejde vlastně o to, dalo by se říct, o ten světonázor, o to nastavení, o tu ideologii. Že tady hlavně tomu mě napadá zmínit, že vlastně v Rusku mají tři slova, to by znám možná mohl i Aleši víc osvětlit, pro Židy. Tři různý slova, protože každý to slovo má jiný vlastně obraz za ním. Myslím, že to bylo Jevrej, Judej a asi Žid, nebo teď si nepamatuju to poslední. Tak tadyhle ta rovina je potřeba taky brát v potaz, rozdělit to tady do toho detailu. Hele, přiznám se, že ty slova sice znám, ale neznám úplně přesně ten detail. To bych si teďka tady musel, asi bych to odhadoval, nebo to. Běžně se používá Jevrej, jo. Ale těm Židům nebo k té víře, já bych ještě doplnil jednu věc. Ten upozornit na rozdíl, v čem vůbec se liší muslimství od židovství. Abraham nemohl mít syna, tak mu manželka Sara dovolila mít syna se služebnou, se Samuel, a narodil se Izmael. Poté otěhotněla Sára a měl Izáka. Podle tehdejšího práva, standardního práva, byl prvorozený Izmael, protože to bylo se svolením manželky. Bůh požádal Abraháma, aby mu obětoval svého prvorozeného syna. A tady začíná ten problém. Muslimové říkají, vzal Izmaela a chtěl obětovat Izmaela. A Židé říkají, vzal Izák. Poté on vyhodil Samuel i s Izmaelem, že oni putovali pouštěj, skončili v Palestině a tak dál. A tady začíná ten rozdíl biblický o tom, jaký je rozdíl mezi muslimstvím a židovstvím. Do Abraháma, no mají stejný. Tady vzniká ten rozdíl. Pak tady jsou ty věci, že židé mají písemné zápisy z téhle doby o svým dalším vývoji, muslimové je nedělali, ale to je to dokázání toho, že muslimství nebylo, když je nedělali zápisy, jo? Nebo co to bylo. Ty důkazy tady jsou velice špatný a ta vlastní víra tyhle lidi staví do pozice tvrdě bratrský. To znamená, pokud dojde k jakýmusi občanské válce, tak to jsou ty nejkrvavější války mezi nimi. Myslím, si na to chceš nějak zareagovat. Já bych se zeptal, co z toho jakoby ještě vyplývá, nebo... Ty jsi tam jakoby chtěl říct, že jsou si hodně blízko, mají tam tyhle drobný rozdíly a tím pádem, když pak dojde na nějaký jako neschody, tak že to může být k krvavějším válkám. Z toho vyplývá, já to řeknu zase z jiného, hromada kulturních památek, které jsou jak křesťanský, židovský a muslimský na jednom místě. Položený prostě na jednom fleku území a každý si bere právo se k těm památkám hlásit a být tam. Mm-hmm. Ale to nějak nesouvisí s tím rozdílem mezi muslimství a židovstvím. Prostě to víme, že tam je na jednom místě spousta památek. Ono taky většinou se o to jedno místo prostě přetahovali. Já mám takový pocit, že i jedna památka dokonce měnila jako formát nebo zřezení, že chvilku byla muslimská, pak chvilku křesťanská a tak dál. Že to jako obecně, teď nemyslím nějakou konkrétní, ale že to se prostě taky dělo. Ono to můžu i odběhnout, že se taky častokrát říká, že na těch pohanských místech se právě stavily ty kostely a různé věci, takže to spíš je tato rovina, asi si chtěl poukázat. A to může samozřejmě vést ke konfliktům, nebo vlastně to je nějaká mina. Sporu. To jsou ty roviny, kde vzniká ten spor. Jo? Nejde o to prostě ukázat především lidem, kde může vzniknout spor a proč. Jo?
že ten problém ty víry není tak důležitý, jako to, jak se s ní zachází. Mm-hmm, určitě, to, s tím bych souhlasil, to bych ji podtrhnul, protože my můžeme vidět, že celých 70 let, nebo kolik to už je od založení Izraele, že tam je ta nenávist v podstatě uměle pěstovaná, že tam jsou velmi v podstatě záměrné pokutné provokace, tak prostě nepřátelské akce a bohužel teda zejména ze strany Izraele vůči těm Palestincům, ale samozřejmě je to oboustranné, protože i ti Palestinci prostě otevřeně mluví o tom, co by chtěli provést s Izraelci a tak dále. Ale ještě mnohem důležitější je podle mě to, jakým způsobem pohlíží právě určitá část Židů na ty Židy v Izraeli, kdy zde můžeme vidět motiv, který se uplatňuje napříč staletími a uplatnil se třeba i během genocidy Židů za druhé světové války, kdy prostě jedna část Židů, taková ta řekněme ortodoxní, nebo taková ta prostě, co se hodně drží těch tradic a co i provozuje to své oblíbené řemeslo, to znamená bankovnictví, lichvu a podobně, tak hledí na ty Židy, kteří se asimilují a chtějí žít jako normální národ v případě Izraele, anebo jako normální součást národů jiných v případě jak to bylo prostě v Evropě, třeba u nás v Československu, tak na tyto Židy pohlíží právě na jakousi suchou větev, kterou je třeba odřezat, prostě zničit, jako na zrádce. Takže tenhle ten motiv je velmi silný a musíme ho brát v úvahu právě i v tom izraelském konfliktu, kdy můžeme vidět jednak právě podkopávání toho Izraele, kdy buď to v tomto případě se ukázal jako neakceschopný, jakože nečekal ten útok, ale a to je ještě to menší, to důležitější je, jaká je politika Izraele například právě vůči Sýrii a jakým způsobem Izrael provokuje i třeba Rusko, kdy prostě záměrně způsobil sestřelení ruského letadla syrskou protivzdušnou obranou určitými vlastně kličkami stíhaček okolo ruského transportního letadla, kde bylo několik desítek vojáků, kteří tam zemřeli právě. A taková ta politika Izraele prostě je evidentně v rozporu s jeho národními zájmy a má za úkol poštvat proti Izraeli další státy a mocnosti a to bych tam viděl jako klíčové právě tady ta nejednoznačnost politiky Izraele, kdy na jedné straně brání své zájmy a na druhé straně třeba provokuje nebo i jakoby podkopává své vlastní zájmy. Víš co? Já bych tady tomuhle bych řekl já se nedomnívám, že součást Izraele jsou tyto ortodoxní Židé, ale že je to často spíš ta suchá věta, jak si ji nazval. Aha. Protože ve své době na území Ukrajiny byli Chazaři, kteří prováděli nejrůznější oběti a nejrůznější modlářství a podobně, a krvavý oběti. A byli tam Židé. A tyto Židy chránil ruský cár. A nakonec to skončilo tak, že ruský cár zvítězil nad Chazary a donutil je si vybrat jedno ze tří náboženství. Oni si vybrali židovství. Oni jim předložil nějaké možnosti, oni si vybrali židovství. A tyto Chazaři
už před druhou světovou válkou, oni od té doby slibovali ruskému caru pomstu na věčné časy. A už před druhou světovou válkou fungovali v bankovnictví. Nakonec to byli právě tento druh Židů, kdo vyzbrojil Hitlera. A proti tomu ty chasidy, ty Židy, který chránil ten ruský car, to jsou ty ortodoxní prapůvodní Židé, kteří nějakým způsobem fungovali, tak tyhle, já bych je úplně neházel do ty pytle do Izraele, když řeknu takhle. Já k ním to mám. Jsi asi neporozuměl, právě Martin to tak vysvětloval, nebo já jsem to tak pochopil, že právě ty ortodoxní Židé tak pohlížejí na ty Židy z Izraele právě jako na tu suchou větev. Tak já jsem to pochopil přesně obrácený. Právě přesně tak, jak to říkáš. No. Jo, takže takhle to právě vnímáme a tam je hlavně to důležitý, myslím si, že to suchá větev to metaforicky krásně vystihuje, protože přeci jenom ta židovská ideologie, tak protože je vlastně antilidská, tak je to přirozený stav, že vlastně ty Židi vlastně upadají, stavějí se více světskými. Právě proto v tom Rusku mají ty slova k tomu, že vlastně když ten Žid vlastně nemá s tím Židem už nic společného, jenom je vlastně pokrevní Žid, ale ideologicky už je vlastně normální materialistický člověk, tak to je vlastně ta suchá větev. A aby se vlastně po těch tisíce let, co tady, nebo já nevím, jak dlouho to vlastně je, protože ty roky taky můžou být jakoliv, ale prostě je to už hodně dlouho, tak aby vlastně ten nástroj Židů, který vlastně skrz tu ekonomickou prioritu řídí, byl stále funkční, tak jsou právě potřeba ty pogromy. Je potřeba vlastně odřezávat ty suchý větve, aby byl stále funkční, což je docela zajímavý, to tam taky se snažil naznačit Martin, že většinou je vlastně organizují vlastně samotní ty Židové ortodoxní proti vlastně těm svým, protože na první vědějí, kdo je odpadlej, a hlavně, aby si udrželi tu vlastní jako akceschopnost. A tady k tomu já jsem se dozvěděl docela jeden zajímavý fakt, a to je, že vlastně rabíni, což jsou vlastně jako, dalo by se říct, tam se prostě jen tak nikdo nedostane na pozici rabína, to musí být ex-Žid, takže se dělal nějaký genetický výzkum, kdy vlastně ty rabíni napříč světem mají genetický blíž k sobě, než k obyvatelstvu, který je vlastně kolem nich jakoby na tom území daným. Že vlastně je i vidět tadyhle ta linka, že to je takhle propojený. Dokonce jsem se toho snažil zeptat jednoho Žida, co jsem potkal, a byl docela sdílnej, a ten říkal, že tady o tom nic neví. Tak by mě zajímalo, jestli jsi to třeba slyšel, ale mě to docela jako zapadá. No, mě to sice taky zapadá, nic jsem o tom neslyšel, ale přijde mi to do určité míry logický. No, protože už od jisté doby funguje to, že je de facto standardem nařízení, že v dané skupině, dané vrstvě se prakticky lidi nepřecházejí z vrstvy do vrstvy. Ať už je to královská vrstva, nebo prostě různý tady ty společenské vrstvy, tak se držejí. A ty elitářský. Elitářský, tak. To už de facto od starých Sumerů jsou tyhle záznamy. Mm-hmm. Chtěl bys tomu něco doplnit ještě? Ne. Je to tak. Mně teď přišla jenom myšlenka, že mně přijde, že jsme to docela dobře jako pojmenovali i docela rozvětvili, ale že vlastně máme víceméně takový jako podobný světonázor pohled, tak jestli bychom zkusili vytáhnout z rukávu i nějaký alternativní pohledy, nebo nějaký, o který jsme třeba slyšeli nebo viděli, nebo jak se na to dívá, jak to popisuje ten mainstream, protože já, jak jsem říkal, já tohle vlastně nesleduju, takže teď ten oficiální pohled na to vlastně ani neznám, ten médiovej. No, médiovej pohled v České republice je takový, že chudáky Izraelity napadli Palestinci. To je oficiální mainstreamový pohled. No. Chceš alternativu, vycucám si alternativu z prstu jako variantu, nad kterou se taky musí uvažovat. Jo? Mm-hmm. Tady jenom než do toho půjdeš, tak vlastně teď jsem viděl článek, kde právě tohle bylo, myslím, z toho oficiálního pohledu, kdy nějaká
představenkyně, nevím, jestli to byl nějaký politik nebo něco, tak vlastně zmínil, že vlastně je potřeba vlastně ty Palestince jako už konečně jako dokončit, vyhladit nebo něco takového, že si to jako zaslouží, což vlastně podle mě trošku souvisí tadyhle s tím oficiálním prvním pohledem, tak to mi teďko jenom blesklo hlavou. No, co když tuhle věc vyprovokoval sám Izrael a třeba i zaplatil a udělal si sám na sebe, aby si něco odůvodnil, aby si odůvodnil zahájení druhé světové války jako Hitler. Nějakým pseudoútokem na sebe. Mm-hmm. No? To je jedna z variant. Druhá z variant, která tady může být, co když tohle to je důvod k tomu, aby se začala potlačit Palestina. A co se stane, když se zatlačí na Palestinu a Palestina začne prohrávat? Vzniknou nepokoje všude, kde je silný muslimský obyvatelstvo po celém světě. Kde? Paříž, Londýn, Brusel. Jo? Zase je to podnět pro něco. Je to prostě alternativa, která se z toho může vyvinout. Mm-hmm. Tady, jak jsi řekl tu záminku, tak to bych jenom doplnil, že my víme, že takhle se zase řídí a funguje, že vlastně veškerý konflikty, jak velký, tak malý, tak byly vlastně zařízený tadyhle s tou nějakou uměle vyprovokovanou záminkou. S tím, že my všichni známe koncepci, kde vlastně jakým dlouhodobě tvrdí, že žádný terorismus neexistuje, že jsou to vlastně jenom útoky tajných služeb, ať už přímo zorganizovaný nebo jenom nechaný, aby se staly, že prostě o nich vědějí a nějak je směřujou a tak dál. Takže a potom tam s tím i souvisí, že jak se jmenujou, ISIS, že to je vlastně jenom nepravidelná armáda USA, což znamená, aby když někam potřebují si něco zařídit a politicky vlastně by to neprošlo, tak si tam pošlou tadyhle ty bojovníky, který jakoby řeší vlastně ty věci za jako pod rouškou nějakého terorismu, za hranou nějakého práva, ale dosahují vlastně stejných cílů, jako který se hodí tomu danému státu nebo nástroji. A mimo jiné asi proto taky vznikly Wagnerovci vlastně z ruské strany, protože prostě tyhle ty nástroje jsou potřeba používat, jinak je vlastně jinak bychom závodili jako s někým, kdo prostě běží a my jsme neměli ani nohy v úvozovkách nebo ten druhý. Taková metafora. Chceš něco dodat k tomu? Jo, asi nic, no. Následně. Jo, jako myslím, že jsme řekli prostě všechno důležité, spíš teď zásadní otázka je, co můžeme čekat, jak ten konflikt bude gradovat, protože tady prostě Irán má nakročeno k tomu, že bude mít teď už oficiálně jaderné zbraně jednak a jednak prostě ten vliv Spojených států a ta moc Spojených států na Blízkém východě nebo i kdekoliv jinde, no hlavně na tom Blízkém východě, prostě upadá a k tomu i samozřejmě Saudská Arábie už přestane být muslimským centrem koncentrace řízení, prostě přestane být centrem islámu a postupně toto přebírá Irán, ačkoliv tedy Irán je šítská země a Saudská Arábie a další jsou sunnické, ale můžeme prostě vidět, že Izrael asi nebude mít ty spojence, které měl doposud, ať už to byly Spojené státy, nebo ať už to jsou státy muslimské, které ale k tomu byly nějakým způsobem dotlačeny, jako například Turecko nebo právě ta Saudská Arábie, které se jako nestavěly proti Izraeli, naopak. A teďka vlastně tyto státy dají od Izraele ruce pryč a v podstatě nebude nikdo, kdo by se toho Izraele mohl zastat a nebude to ani Rusko, protože má právě plné ruce, vlastně je zaměstnáno tou Ukrajinou. Teďka se rozjel i ten konflikt na Kavkazu, který taky zaměstnává Rusko a tak dále. Takže i z této perspektivy se na to můžeme dívat, kdy vlastně Rusko jako stát, který má ambice být určitým
garantem světové bezpečnosti, tak vlastně teďka je částečně mimo hru a na tomto základě se určité síly mohly pokusit vyřešit právě Izrael, dokud je na to ta správná příležitost. Já si to můžu doplnit v podstatě, protože co můžeme čekat, si myslím, že je dobrá otázka. Martin to tak nějak uvedl, já bych jenom doplnil zase ten nějaký obrázek z větší vzdálenosti. A to je přesně, že vlastně se přesouvají ty centra koncentrace řízení. Vidíme, že se právě vytváří v Číně a to druhý by mělo být v Iránu. A přesně jak bylo zmíněno, tak původní plán byl takovej, že vlastně se v roce 2000 Rusko rozpadne, tím pádem potom migrační vlna může rozložit Evropu, vytvořit nový státy, nový prostě islámský chalífát a vytvořit tady nějaký jako chaos, nepořádek a potom vlastně přijde Irán s velkou pompou a se s tím správným islámem a udělat tady pořádek vlastně a tím si získat jako ten punc toho, že to tady vlastně může nějakým způsobem řídit. A tím, že vlastně Rusko furt je, tak ta Evropa jakožto nástroj, který ji drží v křížku, tak ještě rozkládat není potřeba. Proto taky spuštěný procesy jako Brexit a Katalánsko byly potřeba prostě pozastavit, ale bohužel, když je nedokážeš pozastavit, tak nechtě s ním vyhrát. Takže to jsou takové jako zajímavé principy, na které se dá takhle jako dívat. Jenom tak jako stručně, samozřejmě popisuje to krásně Pjakin posledních prostě asi 10 let. A jak to vidíš ty, Aleši? A když tak Martin krásně mluvil, tak jsem si ještě uvědomil další dvě soustavnosti, které tam jsou. A totiž, že Amerika poměrně hodně ztratila teďka pozice v Africe. Po tom africkém summitu. Takže tohle to pro ní může být jakási nová pozice, kterou nějakým způsobem chce získat. Už teďka jsou americká loď ve Středozemním moři se přiblížila de facto na pomoc Iránu a tak dál. Takže jsou tu důvody, proč Amerika chce něco měnit. A druhá věc, která tady je faktem, na rozdíl od nás, když my budeme mít to červené tlačítko, tak si každý bude hodně rozmýšlet, kdy ho zmáčkne, tak ať muslimové nebo Izraelci nebo Židé tohohle charakteru z tyhle úrovně daleko k tomu zmáčknutí nemají. On je schopný, hlavně teda ten Palestinec, odstřelit na sobě Bůh ví, jakou nálož trhaviny jenom, aby zabil pár lidí v metru. No, stejný Palestinec bude schopný taky zmáčknout červený tlačítko. Myslím, jaderných bomb, raket nosící, nesoucí jadernou nálož. Jo? Takže tady to ohrožení vidím daleko větší, než například o tom, že by vznikla jaderná válka mezi Ruskem a Amerikou, protože obě dvě strany mají jakou tu svoji pomyslnou brzdu tomu se takhle chovat. No, ale tady prostě ta brzda trošičku chybí. No, zase bych to neházal všechny do jednoho pytle. Samozřejmě to na programování tam je vždycky, samozřejmě tady k těm sebevražedným útokům tak se dá, nebo je potřeba připravovat nějakého fanatika. Takže to tak. Ale nevím, jestli k tomu chci něco dodat. No, tak asi je potřeba rozlišovat prostě mezi tím bojovým masem, těmi Palestinci a tím Iránem, protože tam ta úroveň Irán, pokud bude mít ty jaderné zbraně, jakože už pravděpodobně má, tak si nemyslím, že by to byl nějaký hazardérský stát, spíše naopak největším ohrožením jsou teď Spojené státy americké, u kterých reálně hrozí, že když ucítí příležitost zlikvidovat Rusko, kdy Rusko nepodnikne odvetný útok jaderný, tak nebudou váhat nad tím, jak Rusko a s ním samozřejmě i Čínu zlikvidovat, protože to jsou v podstatě jediné dvě velmoci, které,
které je teď drží v šachu a které postupně je vytlačují ze světové scény. Protože i ten Irán, i další státy si mohou dovolit to, co dělají, jenom díky tomu, že jsou Spojené státy v konfliktu s Ruskem na Ukrajině a v konfliktu s Čínou, zejména Tajvan. No, okolo Tajvanu, a já bych řekl hlavně v té ekonomické rovině, ale to Rusko teďkon hraje důležitější roli než Čína. Takže samozřejmě to riziko jaderného střetu je dneska mnohonásobně vyšší, než bylo kdykoliv předtím. Třeba pokud mluvíme o nějaké karibské krizi, no to bylo proti tomu, co je dneska, to byl čajíček. Jako to vůbec prostě, tam se lidi neměli čeho bát, prostě dvě stabilní velmoci, tak bylo jasný, že ani jedna z nich to nespustí, ale tady prostě v dnešní situaci to riziko je mnohonásobně vyšší. A já mám takový přirovnání, protože to je vlastně, dalo by se říct, myš, nebo já nevím, jak to přirovnat, plně USA nemusí. Který jsou nesmyslnější a nečekanější, nebo jak to říct. Takže to je jenom k tomu jadernému konfliktu jako takovému. Jo, a jenom k tomu Iránu taky souhlasím, protože to je stát, který je docela na vysoký úrovni, tím, že já jsem vlastně dělal v medicíně a kamarád se v tom docela jako zajímal, tak třeba tu medicínu tam má jako na neuvěřitelný úrovni, co se jako Iránu týče, a Bůh ví, jako jak ty další odvětví, takže tam jako Irán. S nějakýma bláznama nebo tak bych taky to neviděl, ale to si asi ani nechtěl říct, že jo? Irán je 100% v první desítce ekonomicky nejsilnějších států na světě, nevím, jestli ne v první trojce. Jeden hnedka někde na začátku, nevím, jak je na tom dneska, jestli někdo nepředběh, ale prostě to je ekonomicky velice silný stát. No, bez diskuzí. Další varianta, která tady je, která třeba my vůbec nevíme, jestli náhodou už nebyla domluvená nějaký výsledek Ukrajiny. Třeba už je domluvená, podepsaná kapitulace jakéhosi spolku s Ukrajinou, je rozhodnuto, jak Ukrajina skončí, někdo se rozhodnul prostě, že to tady to necháme, a tak si můžeme dovolit otevřít druhý místo boje. Já si myslím, že pro Rusko je druhá fronta menší problém než pro Spojené státy. No to je jenom za předpokladu, že by Spojené státy spotřebovávaly svoje zdroje. A vzhledem k tomu, že Spojené státy většinou spotřebovávají zdroje a jakoby cizích rukou, tak nemyslím si, že to je tak, nehledě na to, že to vnímáme, že oni se snaží vlastně vyvolat konflikt kdekoliv, protože tím konfliktem jednak vážou zdroje právě toho Ruska, jak to bylo řečeno, a jednak se tím vlastně víc maskuje. Může se prostě v tom daném jakoby konfliktním období dělat větší jako nepravosti nebo protiprávní věci, než když je úplný klid, že? Než když je prostě vidět. A pak jsem chtěl říct to podepsání té kapitulace, no já si myslím, že ta právě podepsaná není, a kdyby náhodou se měla podepisovat, tak je potřeba od toho právě odvést tu pozornost. Ale je to samozřejmě, můj názor je otázka, jak to s tou Ukrajinou vůbec dopadne, kdo by se tam s kým vlastně měl vůbec dohadovat, protože Rusko jednoznačně určilo svoje podmínky a na ty vlastně Západ nikdy nepřistoupí, jo? Teď nemyslím USA, ale Západ jako celý Deep State. Tam prostě, myslím si, že je prostě jenom jedna varianta, nebo respektive dvě varianty. Buď to prostě USA zničí Rusko, anebo se prostě Západ rozpadne a nějakým způsobem se tam začne rovnat podle jiných principů. Zapomínáš na ještě jeden malý drobný fakt, že by se to mohlo uklidnit úplně jinak, a totiž novejma volbama, které mají proběhnout na Ukrajině. A že může být už teďka rozhodnuto, kdo je vyhraje. No, to bys měl trošku rozvíct, nebo respektive já to trošku rozvedu. Chtěl jsi něco principiálního dodat k tomu, co bylo řečeno? Dobrý, potom. Tak ty volby,
to je jako, kdyby jsme říkali, že se tady jako novejma volbama v Čechách něco jako může jako rozhodnout. Když víme, že ty volby jsou jenom v podstatě takový jako divadlo pro dav. Ano, ale jestli ten loutkovodič, který za nima stojí, se změní, jestli prostě někdo řekne, no, dobře... Na koho by se ten loutkovodič právě změnil, víš, to se ptám, protože víme, že teď tam je loutkovodič Západ, že jo, Spojený státy, a no, zajímalo by mě, jaký jiný loutkovodič je na scéně, nebo jako, kdo by to mohl vyměnit? No, prostě, kdyby Západ pochopil, že prostě, jestli budete takhle dál pokračovat, takže mu hrozí, že to Rusko vstoupí do Evropy, tak mu přenechá Ukrajinu s tím, že teďka jí máš pod palcem, ty dodej si tam svýho v vozovkách Zelenskýho a my to tady balíme. Určitě. Nevidíš do toho, jaký jsou ty dohody. To se určitě tady... Se zpětnou reakcí. To riziko tady je a myslím si, že právě ty volby na Ukrajině, a nemusíme mluvit o volbách, můžeme prostě mluvit o změně prostě figurky na Ukrajině, ať už jakýmkoliv způsobem, tak to je právě teď určitý záměr Západu, kdy se snaží Rusko přesvědčit, že vlastně jakoby bude s Ukrajinou nějakým způsobem jednat, že prostě teďkon bude vyčkávat, kdy má šanci porazit Ukrajinu, ale Západ nemá teďkon dostatek sil, takže potřebuje zkrátka ten konflikt nějakým způsobem zmrazit. A jedna z jeho taktik bude určitě právě hra nebo určitá přetvářka na vstřícnost vůči Rusku, včetně toho, že tam právě zapojí i nové nějaké představitele Ukrajiny a budou se snažit Rusko přelstít, aby právě v té válce mohli pokračovat později v budoucnu. Ale tenhle ten scénář, tak samozřejmě je furt pod stejným loutkovodičem, akorát se změní jako strategie nebo taktika. Jasně. Nebo teď nevím, jedno z toho slovo. Změní. A jo, je to doplnění. A tady k tomu mě přišla myšlenka, to, co zase Pěkin hodně často opakuje, a myslím si, že to je hodně důležitý zmínit, a to je, že žádná válka nikdy neskončila mírovým jednáním. Nikdy se neukončovala diplomací. Vždycky skončila plnou kapitulací. Jakmile tam bylo jenom to mírové jednání, tak to bylo vždycky jenom jako nějaký oddechový čas na to, že prostě byly vyčerpaný obě dvě ty strany a ani jedna viděla, že prostě nemůžou v té válce pokračovat, tak se ten konflikt jakoby zamrazil. Samozřejmě pro normálního člověka si myslela, že jako to bylo mírové jednání a že to vlastně skončilo, ale ve skutečnosti, protože víme, že ta válka probíhá na všech šesti prioritách, tak ten boj probíhal dál a do té horké fáze se prostě může dostat až teprve tehdy, když bude ten systém na tu válku horkou připraven, což znamená, že bude dostatečný zásoby nábojů, budou rozmístěná technika, bude dostatek síly, bude dostatečná připravená informační pole, ideologie a tak dál. Takže to je takový jako docela důležitý tvrzení, který tady jakoby taky ukazuje vlastně, co je a co není možný. No, já bych řekl, že Putin zrovna tady tu filozofii narušuje ze všech možných stran. Jo? Já si umím docela dobře představit, že dostane malou domů, máš pod kontrolou Ukrajinu a do dvou měsíců je tam referendum o vstupu Ukrajiny jako autonomní republiky do Ruské federace a ahoj bazar. Jo? A najednou z toho bude úplně jiná situace, že on dokáže udělat právě vytěžit z té pozice maximum. To ti rozumím, ale to za předpokladu, že bereme nějakou iluzorní situaci, protože my víme, že Putin tam víceméně neřídí, že tam řídí ty vlastně podpindostníci, kteří tam sedí vlastně od těch 90. A právě to jenom možná dodám, že to nebylo úplně jasný z toho, proč vlastně se snaží dostat do toho jednání. Myslím, že to je něco podobného jako v Čečensku, ten Kasavjurt, kdy
kdy vlastně Rusko vyhrálo, ale podepsali vlastně úplnou kapitulaci díky těm vlastně zrádcům. Takže to je vlastně podobný, že se snaží jako ukolebat Rusko, dostat ho k jednání, kde díky vlastně zrádcům by vlastně podepsali úplnou kapitulaci. A to je úplně přesně právě opak, než to referendum a připojení a denacifikace a tak dále. Já se vrátím k původnímu tématu. Bavíme se o Izraeli a tady to je jakoby zrcadlo toho, co může mít dopad na Izrael. Dali jsme to jako varianty. Já neříkám, jak na Ukrajině, teď se nebavíme o Ukrajině, tam by bylo zase dorabat se dál a dál do různých men politiku a tak dál, co kdo kde, ale spíš jak to, jaká ta Ukrajina bude mít dopad do Izraela. Že se může stát, že ta Ukrajina prostě úplně zmizí jako problém, že jako COVID se rozpaří a přemístí se celý problém na jiný místo. Jakým způsobem se to stane, jestli kapitulací nebo převzetím nějakým způsobem toho státu nebo něco jiného, nevím. Jo? Je to prostě alternativa. Super, že jsi to takhle vlastně vrátila, ukotvil. Já jsem měl docela radost, že o té Ukrajině toho prostě přeci jenom vím víc než o tom Izraeli, takže vlastně proto jsem tak nadšeně o tom diskutoval, ale máš pravdu, že pojďme se vrátit k tomu Izraeli a tady teď jenom si řekl, že vlastně se ten problém někam přesune. Ale myslím si, že právě proto, jak je to všechno provázaný, tak je důležitý se tady uvědomit, že ty problémy nebo ty situace se prostě nedají dělat jako z ničeho nic. Tam na to musí být nějaká příprava. A právě Ukrajina tady k tomu byla, že jo, formovaná, já nevím kolik, snad 1000 let, proto je to tam takhle jakoby zapeklitý, protože to tam je hluboko prostě ideologicky zaklíčený. A ten Izrael mi přijde, že je vlastně úplně trošku něco jiného, stejně tak jako ten Karabach je taky trošku něco jiného, takže je otázka, jestli vlastně by ten problém byl vlastně pro Rusko, protože teď vlastně řešíme, že jo, za předpokladu, že tady je prostě nějaký tlak, boj proti Rusku, že jo, snaha ovládnout jeho zdroje a zůstat vlastně z toho vysávání, tak jestli když vlastně by se Ukrajina jako rozplynula a přestala by být problémem pro Rusko, tak jestli vlastně Izrael, kdyby se tam stal jakýkoliv konflikt, vlastně jakákoliv varianta, tak já si zatím nedokážu představit, že by to způsobovalo byť jako jednu setinu problémů, jako byl ten konflikt na Ukrajině, nebo tadyhle ten stav na té Ukrajině. Takže jestli bys mohl doplnit, jestli tam nějakou takovou rovinu vidíš, nebo ty, protože já ne. Já taky ne. Já vidím ten problém hrozně jednoduché. Peníze. Peníze, zástupný problém jakýhokoliv konfliktu, peníze. Když Američani pomůžou, vyřeší nějaký problém, dostanou za to v reparacích to a to a to a to a to. Jo, to super, to je jakoby výhoda pro Ameriku, dejme tomu, to chápu, ještě, že to tam rozbombardují, že to tam budou firmy jakoby stavět, že to může být nějaká ekonomická spruha nebo výhoda pro tu USA, tak to si dokážu představit spoustu scénářů. Ale tu nevýhodu pro Rusko, nebo nějaký ten tlak, nebo nějakou tu škodu, si tam nedokážu představit prostě v žádný jako nějaký rozumný míře, která by vůbec stála za řeč. Takhle jsem to myslel. A mám takový pocit, že teď se hlavně ne, i když jako ano, USA se snaží zachránit, ale ono se nesnaží jenom zachránit, ono se snaží jako zničit Rusko. To mně přijde, že jakoby ten důležitější faktor, než jako zachránit. Já si myslím, že USA už pochopilo, že na to nemá. Jo, že překročilo jakousi červenou linii a že prostě už dál nemůže. A že se to snaží, že prostě jako když někoho napadneš a po určité době pochopíš, že nemáš na to, aby to přemohl, tak se snažíš jakousi grácí odejít z toho boje. Mm-hmm. A to je právě otázka, jak jsme si říkali, nemůžeme říkat USA, měli bychom to rozdělovat na ty zájmové skupiny, že jo, používáme globalisti a státní elita a ty globalisti to chápou celou dobu,
Podle mýho to už je jako nějaký pátek, co tohle to chápu, pracují na tom, že už 2016 byl vlastně jejich kádr Trump, který měl vlastně tu Ameriku přeformátovat, zavírat do sebe, aby vlastně tam nevznikly žádný velký krvavý nepokoje a prostě tyhle věci. Nicméně státní elita to podle mýho nepochopila doteď a stále se snaží krást, kopat kolem sebe, útočit, vyvolávat ty nepokoje a tak dál. A souhlasím ale, že mají čím dál tím menší vliv, respektive oni nemají zkušenosti s řízením, takže vlastně se tam projevuje častokrát ten efekt opičí pracky, že vlastně něco udělají s cílem, jako aby z toho měli nějakou výhodu, ale ve skutečnosti ti to ještě obrátí proti ním. Takže to je jenom na upřesnění, to asi. Jo, a já bych to mohl jenom shrnout ještě, že jak jsme se bavili o těch více frontách, že těch front je spousta, že další ohnisko je teďka mezi Srbskem a Kosovem v Srbsku. Další konflikt se může rozjet prostě mezi Pobaltím, Polskem a Běloruskem a tak dále. Tak dobrý doplnění. Tak to jsme rozebrali vlastně z toho nějakého globálního pohledu, co tam všechno do toho vlastně vstupuje. A když se vrátíme k tomu Izraeli jako takovému, tak je otázka, protože si myslím, že už jsme to docela rozebrali, že už bychom to mohli jakoby směřovat ke konci, tak já zase to zkusím stáhnout na tu metodologii, že vlastně tady jsme krásně ukázali, jak není problém vlastně dávat ty různý pohledy na stůl, něco k ním trošku říct, a když prostě by někdo chtěl, tak se samozřejmě dá použít jít do většího detailu, ale když se necháme unést, což se nám tady minimálně jednou stalo, na což si upozornil, tak si prostě jenom zmíníme, ale bacha, už jsme hodně daleko, teď ten Izrael, zase pojďme to trošku zpátky vrátit. Takže tady se podle mýho prostě projevujou vlivy, když to zase shrnu z mýho strany na tom Izraeli, ty dlouhodobý procesy, do který se vlastně propisují nějaký ty vysokorychlostní nebo vysokofrekventní procesy, a to, že vlastně Židi jsou dlouhodobě používaný nástroj a jsou potřeba nějakým způsobem zlikvidovat nebo to poslední vždycky využití, jak se říká, mouřením posloužen, mouřením může jít, že vlastně vždycky nějakého toho vlastizrádce využívají a jako poslední službu ho využijou tak, že ho vlastně zabijou a hodí to na koho potřebujou, že jo, ať už na Putina, že jo, tak to stejný tady pravděpodobně se může stát taky. A proč to zmiňuji? Protože předtím právě Pekin varoval, abychom vlastně sami nechtěli zlikvidovat Izrael a pak právě, aby to nebylo hozený na nás a ve své podstatě, teď nemyslím nás jako Čechy, ale prostě normálně uvažující lidi nebo mravní, nebo jak to říct. Takže to mě přijde jako takový zajímavý tady do toho. Teď nemyslím, to osvětlil dobře. Jo, jo. Myslím, že jsi to doplnil. A klidně můžeš to taky nějak, Aleši, uzavřít klidně i s tou metodologií, protože my jsme se jí vlastně nějak extra nevěnovali. Protože jsme jí vlastně šli příkladem, doufám, takže jenom jestli bys třeba i z tohohle hlediska něco vytknul nebo pochválil. Ne, tohle byla podle mě důležitá přínosná diskuze, ale hlavně doufám, jestli byla přínosná pro ty, kdo nás poslouchají, jestli z toho prostě byli schopni nějakým způsobem si vzít postup toho, jak se zachovat, když se něco takového z ničeho nic stane. Když jim zítra někdo řekne, někde někdo někoho napad, tak aby hnedka nevyvěšovali jakousi vlajku bez ohledu na to, že si zjistí prostě ty informace a nebudou si nic zjišťovat a prostě udělali jenom emoční projekt. To měl být hlavní smysl. Jo? Jo, super. Protože, a to doufám, že se nám podařilo, že jsme vlastně ukázali, že zjednodušovat to na nějaký stát nebo vlajku je minimálně jako matoucí až vlastně manipulační. A je potřeba to chápat vlastně do těch větších detailů a rozklíčování, což je vlastně ten záměr,
spustit ty emoce, aby člověk naskočil hned na tu první rovinu. A je to úplně jedno, jestli to bylo tenkrát to Charlie Hebdo, jak si všichni vyvěšovali francouzský vlajky, že jo, a takhle to postupně šlo, hlavně ať se účastníme. Tím ale nemůžu vyloučit, že je Izrael v právu. Jo? Já jsem neškrt tuto teorii. To bych chtěl taky zdůraznit, že tato teorie, ta původní, de facto první, to, co jsme uviděli, nemusí být špatný. Ale nemusí to být jediný. Bo nebejvá to jediná teorie. Je potřeba prostě být trošičku pomalejší a pořádně se rozkoukat. No, já si myslím, že to vlastně trošku souvisí i s tím, že když zastáhnu analogii vlastně útok Ruska na Ukrajinu, tak vlastně bavit se o tom, jestli to bylo protiprávní nebo jestli někdo je v právu, že to je vlastně jako úplně jako matoucí a takhle to položený, je nesmyslný. Protože vlastně všechno to má nějaký historický vývoj a třeba tady u toho Izraele, jak jsme si řekli, ta mapička koluje všude, že prostě ta Palestína furt přichází o své území na úkor Izraele a jak jsi zmiňoval, tak dokonce ne úplně, dalo by se říct, právníma prostředkama, že to je vlastně naopak hodně, dalo by se říct, až vlastně teroristický, jak jsem použil to slovo. Takže minimálně tadyhle z tom pohledu, ano, nevylučujeme to, ale myslím si, že jsme tady předali jako hodně informací, které to minimálně jako doupřesňujou a vykreslují v nějakým větším kontextu, že to prostě není černobílý, ale že tam je opravdu hodně různých odstínů, dalo by se říct i barev. Martine? Takže slova na závěr. Tak já děkuju za přínosnou diskuzi a za to, že jsme se poznali a přeji hezký večer a třeba se ještě někdy uvidíme. Doufám. A za mě taky děkuju za diskuzi, protože, jak jsem zmiňoval, trénovat musíme naprosto všechno. A právě hlavně i tu diskuzi a i to zpracování informací, i to udržení emocí vlastně pod kontrolou, respektive uvědomění si, že když tam mám tu spuštěnou emoci, tak to zpravidla bývá to, že se mnou manipuluje a řídí někdo cizí, ten, kdo zná více, a ten, kdo vlastně tyhle ty metody záměrně používá. Takže ještě jednou děkuju, pěkný večer a bádání zdar. Děkuji.